ale myslím si, že to první, ta konzumace. Tak, Adam na trati. Jo. Ještě ne. Tak, roztahání Bček. Adam, pojď, běž! Že mu to jde skvěle. Jeho ústeky v TF a tvrdí, že zatím jsem vše dokončil. Já vím, že i nějaký umístění první desíce bylo na docela náročný soutěží, kde byla silná konkurence. Nicméně Adam je ten typ kluka, který opravdu chce. Baví ho to, dělá mu to radost. Bacha, naj to polož. Takže věřím, že Adam se dostane na takovou úroveň, že bude. Zaber. Dobře, pojď. Pojď, Pojď, Pojď zaber. Dobře. Pojď zaber. Pojď, golomina za tebou, pojď. Pojď, jenom. 5 metrů. 3 metry, pojď. Tam budeš. Pojď, od tomu, pojď. Pojď zaber. Pěkně, pojď zaber. Pojď zrychle. To je tvoje, pojď. Malý dřísel je klid a koukej splít a koule. Pojď zaber. Zaber. Na
tabletě bitch a mozek. Si to brát ten prostě smut, náhodě je to malej svět, já chci lítat kolem. Všechny ten beat a boje. Pojď zaber! Já chci pís a vole. Pojď zaber! Pojď tam a se to bere. Lidi tady jsou zvyklí na podělo. Pojď ještě, pojď na rade, pojď. Pojď zaber! Pojď! Už mám díl na stole a on mi běž najmí. Pojď! Nevíš, co jsem dělal tři. Pojď! Tak nic, poslední. Pojď zaber, hodně. Kamera, zapis, stojte! Mě vlastně moc lidí, chtěl jsem pít, jak možem. Nechtěli mě nechat, ale vás to bude, tak se